Radikální teroristická organizace Islámský stát rozpoutal teror v Asii a po celém světě. Touží expandovat do dalších částí světa. Všichni, kteří se přidají k ISIS, získají pravidelnou mzdu. Jak velkou hrozbu představuje pro další země? Jsou to zkušení džihadisté z Malajzie a Indonésie. Bůh je největší. Allahu Akbar. ISIS, teror v Asii. V pondělí ve 20 hodin na CS History.